Kdo z vás hraje s Londýnskou filharmonií? No tak, lidi, někdo si objednal londýnské filharmoniky. Možná, když byl svetovaný. Cypress Hill, dívám se vaším směrem. Hele, objednali jsme si londýnské filharmoniky. Ale já fakt nevím. Budem to muset nějak zmáknout. No jo, něco mu nakecáme. Hele, nechte to na mě. Jo, to jsme byli my. Umíte chorobný mozek? No, víte, hrajeme převážně klasiku. Ale můžem to zkusit. Tak tohle se mi líbí.